Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 75, 57, 69, 47, 39, 33, 40, 52, 6, 48, 36, 5, 35, 53, 78, 44, 31, 19, 14 a číslo 62. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 6, 0, 0, 4 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.